Pojďte s námi na výlet. Pojedeme do hor do Rakouska. Abychom si zpestřili cestu, tak jsme si půjčili tenhle parádní kabriolet pomocí portálu hopigo.com, kde si můžete půjčit auta přímo od majitelů. Například tenhle parádní šestiválec je k dostání za necelé 2 litry na den. První den jsme vyrazili na Dachstein, ale po dlouhé cestě nám pořádně vyhládlo. Tak jsme vyrazili na tradiční šnicl. Hned po jídle jsme ujeli ještě pár kilometrů a byli jsme pod lanovkou na Dachstein. Venku příjemných 30 stupňů, no tak si přece nebudu brát dlouhé kalhoty, že? Český turista na horách. No co už, ale ty výhledy tady jsou fakt parádní. Nedošli jsme až nahoru, protože už by to chtělo pořádné vybavení. Navíc začalo v nárazech foukat tak 70 km v hodině a málem nás to sfouklo jak svíčku. 13 km v tomhle terénu docela unaví. Kafíčko a tyčka na doplnění energie a pomale vyrážíme lanovkou dolů. Jo, a pokud byste do této oblasti jeli, tak hledejte ubytko, kde dostanete zdarma summer card, díky které budete mít vstupy na lanovky zdarma nebo s výraznou slevou. Jo, tak ty jsi chtěla nafukovací madraci? Chtěla. Já říkal, že to je zbytečné na ty 2 noci. Další den nás čekal výšlap k jezeru Riechsesí, nebo jak se to čte, podél nádherného vodopádu. Cesta začíná zlehka a postupně se stěžuje. Ke konci už lezete skoro po žebřících. Ale zvládli jsme to! Sebou jsme měli plavky, ale říkali jsme si, proč se tam nikdo nekoupe. Hned jsme ale zjistili proč. Ta voda měla asi minus 8000 stupňů. Po ochlazení jsme se šli dolů a já za to, že jsem moc nebrblal, dostal za odměnu pořádný pohár. Zjistili jsme, že díky summerkartě máme vstup na místní koupaliště zdarma, tak jsme vyrazili ještě na chvilku si zaplavat. A na závěr pořádná večeře. Další den se musíme ráno zbalit, skočíme si pro snídani do místní pekárny a vyrazíme na lanovku v Planáji. Opět díky summerkartě zdarma. Tady už si dáme jen menší okruh po vrcholku. Vyzkoušíme atrakce pro děti, že Zuzi. Obejdeme Panorama View a cestou zamáváme rakouskému pakteři, který taky vyrazil do hor. Před námi je ještě dlouhá cesta, tak vyrážíme chvilku po obědě zpět do Česka. V Brně ještě dotankujeme a vyměníme kabrio zase za naší 7. Velké díky, jestli jste dokoukali do konce. Like a follow potěší. Tak zase příště!